Já můžu si všimnout, že to jsem já, nevidíš tetování. Děkujeme vám, pane babočko, že jste tak dobře hlídal. Ten hlupák si myslí, že ty diamanty jsou pravý a oni jsou zatím falešní, jako já jsem falešnej maharadža. Tyhle, ty kdyby měl, ty jsou pravý. A teď prč, si berte šek, šperky, všetky dokumenty a hanem odtud.